Na první pohled obyčejná kavárna. Café Prague de Jure v září otevřela právnická fakulta. Na rozdíl od většiny podniků však hostům přinesou kávu lidé trpící duševním onemocněním. Jedním z nich je třeba Filip. Práce příjemná, pohodová, s kolegy si vycházíme docela dobře, rozumíme si, takže je to práce taková šikovná. Dobrý den. Mohla bych vás poprosit o kapučíno? Samozřejmě, dělám, připravím. Kavárnu provozuje nezisková organizace Práh Jižní Morava. Její klienti se jako zaměstnanci kavárny mohou vrátit do běžného života, získat pracovní návyky a trénovat nové dovednosti. Je to hlavně schizofrenie. Schizofrenie je hlavní problém, který vlastně trápí naše klienty a my se snažíme je začlenit zpátky do společnosti tím, že jim nabízíme práci a nabízíme jim v podstatě další podporu sociální a dalších služeb, kterých jim můžeme vlastně nabídnout. Mezi návštěvníky jsou hlavně studenti a zaměstnanci fakulty. Obsluha je tady perfektní, všichni jsou moc milí. Chodí tu člověk rád. Vždycky, když mám díru v rozvrhu, tak se tady objevím. Je to něco, co tady na fakultě chybělo. Ve spolupráci s neziskovou organizací chce Masarykova univerzita pokračovat i nadále. Další pobočka kavárny by se měla otevřít začátkem jarního semestru na Poříčí v prostorách pedagogické fakulty. Pro Muni TV Jakub Doubek a Kristýna Matute.